vám chci ukázat, jak funguje boční transparent vozu 9207, který není vybaven doplňkovým displejem, takovým tím malým, co se na něm ukazuje linka. Vybral jsem schválně jeden z delších názvů pro konečnou, protože mě to zajímá, jak to bude vypadat. Takže tady se to zkrátilo na div na fidlovačce, sídliště Modřany. Když otevřu dveře, otevřu je tady plošinou, aby se nezavřeli automatem. Máme tam divadlo na fidlovačce, to se tam vešlo. A když k tomu otevřu ještě ty druhý. Tak to už se tam nevešlo. Div na fidlovačce. A jestli funguje dálkový ovladač, tak to zkusím zavřít ty dveře. Moc ne. A už se to zavírá, by se to mělo vrátit zpátky. Je to tak, divadlo na fidlovačce. Tak to je všechno.